Vítejte v našem samoobslužném soláriu. Krok po kroku si ukážeme, jak to u nás chodí. Pokud jste u nás poprvé, po rezervaci jste obdrželi SMS s číselným kódem, který zadejte na klávesnici vedle vstupních dveří. Jestli jste u nás už byli, jednoduše přiložte na čtečku váš identifikační prvek, kartu nebo přívěšek. Ten na vás bude čekat ve společných prostorách solária při vaší první návštěvě. Podle čísla uvedeného v e-mailu si v krabičce najděte svoji obálku a vezměte z ní identifikační prvek, který si necháte u sebe. Můžete k nám dorazit až o 10 minut dříve. Během čekání je vám k dispozici toaleta, odličovací krémy a zrcadlo. Obrazovka nade dveřmi vás průběžně informuje o zbývajícím času do začátku vašeho termínu. Jakmile jste na řadě, přiložte identifikační prvek ke čtečce u dveří vámi rezervované místnosti. Zde máte k dispozici 20 minut, které jsou počítány od začátku rezervace. Dodržte prosím maximální čas, ať neblokujete prostor dalšímu zákazníkovi. Nejprve naneste přiloženou dezinfekci na solární desku a nechte ji působit. Poté si sundejte oblečení a šperky. Dezinfekci setřete přiloženým ubrouskem. Na stěně je časovač, kde nastavte počet minut vašeho opalování. Důležité je řídit se svým fototypem. Pokud váháte nebo nejste na opalování zvyklí, zvolte raději kratší čas. Nezapomeňte si nasadit ochranné brýle. Filtrují záření UVB i UVA a zajišťují tak bezpečí pro vaše oči. Samotné solárium pak spusťte prostředním tlačítkem na časovači. Lehněte si do přístroje, tlačítkem uvnitř po pravé straně zavřete víko a užijte si vaši chvilku slunění. Jakmile nastavený čas skončí, solárium se automaticky vypne a víko se otevře. Těšíme se na vaši příští návštěvu. Pokud vás zajímá, jak si u nás vytvořit rezervaci, podívejte se na videonávod.